Milí posluchači, vítejte u pořadu Kupředu do minulosti. Od mikrofonu vás zdraví Martina Kociánová, ze zákulisí Ladislav Henek. Právě nedávno schválili obě komory ruského parlamentu návrhy na změny ústavy, které mohou umožnit současnému prezidentovi Vladimíru Putinovi, samozřejmě pokud mu to zdraví a voliči dovolí, zůstat v nejvyšším úřadu další 2 6-letá období, až do roku 2036. To by měl za sebou 36 let u kormidla moci. Novelu, jejíž obrysy prezident Putin překvapivě navrhl v lednu, v závěrečném, třetím čtení, ve 450 člené Dumě podpořilo 383 poslanců. Nikdo nehlasoval proti. Pouze 43 zákonodárců komunistické strany se zdrželo. Všechny ostatní poslanecké skupiny byly pro novinky. Poté ve 170 člené Radě federace přidalo souhlas 160 senátorů. Jen jeden byl proti a 3 se zdrželi hlasování. A právě o těchto změnách budeme hovořit dnes se spisovatelkou a historičkou Veronikou Salminen, abychom doplnili náš rozhovor, který vznikal před těmito ústavními změnami. Veronice Salminen jsem se právě dovolala do jejího domova ve Finsku a jsem ráda, že spolu můžeme rozmlouvat alespoň prostřednictvím telefonu. Veroniko, jsem ráda, že vás slyším. Dobrý den. Dobrý den. Veroniko, já navážu na náš rozhovor, který jsme spolu vedli ještě před změnami, o kterých jsem před malou chvíli hovořila. Podle změn v ruské ústavě, jak se teď ukazují, se zdá, že Vladimír Putin by mohl zůstat ruským prezidentem ještě další 2 volební období, až do roku 2036. Řekněte mi, má na to, nejsou už Rusové Putinem unaveni? Tak to je velká otázka, samozřejmě já nemůžu mluvit za Rusy, do jaké míry jsou unavení nebo neunavení, a taky do roku 2036 se může stát spousta věcí, včetně toho, že ani Vladimír Putin samozřejmě není Superman, věk se na něm určitě začne podepisovat. Takže myslím si, že mluvit o tom, že bude prezidentem až do roku 2036, je trošku předčasné. Zatím myslím si, že klíčová otázka té reformy je směřování k tomu roku 2024, kdy končí tedy to jeho dosavadní období. A ta druhá část otázky, myslíte si, že jsou už Rusové Putinem unaveni? No, to je otázka, protože když se podíváte na nejnovější výzkum veřejného mínění, tak na jednu stranu tam vidíte, že většina Rusů zatím Vladimíra Putina do značné míry podporuje. To se týká především teda zahraniční politiky, té jedné části ratingu, ale ty další ratingy v posledních letech už nejsou tak silné, jako byly. Jedním z důvodů je ta takzvaná penzijní reforma, která Putinovi moc nepomohla. A teď do toho přijdou samozřejmě další problémy, protože v souvislosti s koronavirem se samozřejmě dá v ruské ekonomice počítat s recesí. To už oficiálně teď bylo i řečeno, že se s tím počítá a že ta recese bude nejméně 2 roky. Takže do jaké míry to Putinovi pomůže v popularitě nebo nepomůže, to je prostě otevřená otázka. Ta popularita tam je postavená částečně na tom ekonomickém výkonu a částečně je to samozřejmě ta myšlenka té stability, té představy, že všechno je lepší než to, co bylo, a kdyby Putin odešel, tak by se mohlo vlastně vrátit to, co bylo. Když se dívám na tyto změny ústavy, tak si pokládám otázku, co znamenají. Zda je to opravdu zásah do ústavního zřízení Ruské federace, anebo jsou jen účelové proto, aby zajistili Vladimíru Putinovi možnost znovu kandidovat? No, já nejsem právník samozřejmě, takže vám nemůžu na to dát naprosto nějakou ústavně právní odpověď, do jaké míry to odpovídá duchu ústavy ruské a všechny tyhle ty otázky. Ale myslím si, že zaprvé ta ústavní reforma je skutečně velká událost. Je to určitý zlom i v putinské politice, protože putinská politika tradičně fungovala na tom, že minimálně zasahovala do ústavy. Tam ty ústavní reformy byly většinou velice malé a dílčí a Putin se často spíše uchyloval k tomu, že prováděl takzvaná parakonstituční řešení, to znamená mimo ústavní instituce zakládal, kterému pomáhali vlastně stabilizovat politiku. A tadyhle tohleto je vlastně krok, který je skutečně jakoby radikální v určitém smyslu. Jestli jde jenom o to, aby zůstal Putin u moci až do roku 2036, to je zase otázka. Já si myslím, že do roku 2036
to určitě není. Skoro určitě, protože to je příliš dlouhá doba a cokoliv se může stát. Ale určitě tam tu roli hraje ta otázka toho roku 2024, jak jsem říkala. To znamená to, Putin si v podstatě ponechává otevřené možnosti a 4 roky před koncem toho řádného období, které se netýká té reformy, to znamená toho období, které nastalo po roce 2018, on si zabezpečuje skutečnost, že nebude to, čemu se říká chromá kachna. To znamená, že nebude člověkem, s kterým se už nemusí počítat, protože po něm přijde nějaký jeho nástupce, i když efemérní, rozumíte? A to je v té ruské politice, jak jsem vysvětloval, že je to vlastně politika byzantinická, to znamená frakční, ale ty frakce jsou uzavřené a vy do nich nevidíte. A nevíte, jaký konkrétní ten boj tam probíhá, jaké konkrétní zájmy se tam mezi těmi jednotlivými aktéry probírají, kdo proti komu. Ale on moc dobře ví, že si musí udržet autonomii a autoritu mezi těmi frakcemi. Takže ten rok 2024 tady je, myslím si, ten krátkodobý hlavní cíl. A on sám řekl, v roce 2024 uvidíme, co bude. Uvidíme, jestli skutečně budu kandidovat nebo nebudu kandidovat. To on, že on neřekl. Vy jste teď vlastně řekla, že jde především podle vás a priori o rok 2024 a také jste říkala, že je to zásadní změna, protože Putin dříve odmítal účelové změny ústavy a tentokrát změnil názor. A já si přesto kladu otázku při takové složitosti osobnosti Vladimíra Putina. Zda je možné, že je to opravdu jenom taková banalita, že mu zachutnala moc? Tak je to samozřejmě možné. Tady víme od psychologů, od politických psychologů, že dokonce někteří hovoří o tom, že moc je něco jako prostě heroin, že je to droga, na které ty lidi jsou potom závislí. Takže tady ta role tam samozřejmě, nebo tenhle ten význam tam určitě může být zatím schován. Jenomže na druhou stranu je otázka, jestli tam třeba nejde spíš o něco mnohem banálnějšího, a to takzvaně o přežití. Což v tom ruském systému, tak jak je nastaven to přežití, je tam docela základní a důležitý faktor. A to bych potřebovala trošku dovysvětlit. Vy jste před chvílí říkala chromá kachna, ale co přesně znamená, že jde o přežití? Jak dalece no, fatálně to až můžu... To je právě ono, to je spojeno s tou kachnou. Protože tam v tak uzavřeném systému, který v tom Rusku funguje, a který vlastně není, jako nemůžeme skutečně hovořit o klasické liberální demokracii už jen proto, že tam nefungují dobře normy, nejsou tam dobře nastaveny zákony a ty zákony se většinou nějakým způsobem obchází nebo upravují, nebo jsou natolik volně definovány, že se můžou kdykoliv vlastně použít, jak se vám hodí. Tak v tomhletom systému nemáte stabilitu, učenou právní stabilitu. A když jste v pozici prezidenta, který řekněme, vezmeme si ten nejhorší asi příklad, co by mohlo Putinovi v budoucnosti způsobit problém. To je čečenská válka. Aha. Ta čečenská válka, samozřejmě to byla válka občanského charakteru, která se vedla v hranicích ruského území a nepochybně tam docházelo k válečným zločinům. Tomu se nevyhnete prostě v takovém konfliktu. To není, že by někdo chtěl, to je prostě realita. No ale v případě, že by Putin ztratil moc a dostal by se tedy do pozice běžného občana Ruské federace, tak je otázka, jestli by nedošlo v rámci toho konfliktu, který by mohl nastat po tom jeho odchodu, tomu, že by někdo se rozhodl ho prostě poslat za to do vězení a odsoudit. Takže proto myslím, jako, že jde o přežití, že jde vlastně o to, do jaké míry si ten člověk zachová dokonce vlastně i svobodu. Nemyslím, že by ho někdo chtěl popravovat nebo podobně, ale mohlo by tam nastat takováhle situace, takovýhle scénář. Takže proto říkám o přežití, že zkrátka on si musí zajistit toho nástupce tak, aby se mu jako vlastně poté nic nestalo. A teďka ten rok 2024 je důležitý a ta reformní ústava taky proto zajistit tedy na jednu stranu tuto věc, to přežití vlastní, a na druhou stranu ale je tam právě ten problém té stability toho systému, protože já si myslím, že čím díl on bude zůstávat u moci a bude starší a starší a tím víc budou nový a nový problémy přicházet do Rusku, tak tím spíš on riskuje, že k nějaké destabilizaci nakonec dojde a já si myslím, že on to moc dobře ví.
Tak to jsou jedny z možností, proč najednou takto Vladimír Putin otočil. Ale co naznačuje odstavení Medvěděva? Ten byl donedávna označován za jeho nejvěrnějšího spojence. A tak se chci zeptat, jestli se třeba nezměnila situace v tom smyslu, že se na něj už nemůže spolehnout jako dříve, že se s ním raději rozloučil, protože ho nechtěl za svého nástupce. No, to je právě otázka, protože zase Medvěděva přesunuli do docela prestižní funkce místopředsedy Bezpečnostní rady, kde tedy přímo vlastně má mít výkonnou moc nad tou Bezpečnostní radou. Jeho předsedou té rady je teda Putin jako prezident. A já si myslím, že ten hlavní důvod, proč Medvěděva odvolal, byl to, že Medvěděv už byl dost nepopulární. A Putin potřeboval pro ten přechod, protože on ho odvolal vlastně v souvislosti s oznámením té reformy, tak on potřeboval na to přechodné období tam vyměnit podle mě osobnost, která by byla nová, která by prostě mohla na jednu stranu pokračovat v té běžné rutině, v té vládní práci a zároveň by to byl někdo, kdo má jakoby čistý štít. Jestli to naznačuje, že by existoval nějaký konflikt mezi Putinem a Medvěděvem, to nejsem schopna říct, ale myslím si, že to rozhodně nemusí stoprocentně znamenat, že by jako Medvěděva vyloučil z toho nástupnictví, protože můj názor je, že Medvěděv je jako nástupce snesitelnější, když nebude premiérem Ruské federace, než když přejde z té premiérské funkce rovnou jakoby kandidovat na prezidenta. To si myslím, že jo, protože tam většinou vláda, většinou premiér, i Putin jako premiér mimochodem měl nejhorší ratingy za svou kariéru jako premiér. A Medvěděv od té reformy penzijní zároveň s ekonomickými problémy neměl silné postavení z tohoto hlediska ve veřejném mínění. Takže tam se může hrát i o to, aby vlastně neutralizoval, rozumíte, aby politicky neutralizoval ten image toho Medvěděva. Řekněte aby mi, ho pak mohl použít. Myslíte si, že tedy vlastně Medvěděv stále ještě může být tím mužem, kterého si Putin vychovává jako svého nástupce? No, to opět, já skutečně nemůžu říct, jaké má Putin plány a jestli to má až tak naplánováno jakoby dopředu, na tolik let dopředu, aby už měl teď vytipovaného svého nástupce. Určitě to neřekne nikomu, protože v tu chvíli by zase mezi těmi frakcemi vypukl boj, rozumíte? Takže tam by někomu by se Medvěděv nelíbil, jiným by se líbil a už by tam začala vlastně boje na té linii, kdo bude nástupce Putina. A to Putin tomuhle tomu potřebuje zabránit. To není v jeho zájmu, aby se to dělo, protože by mu to vytvořilo vlastně další linii konfliktu a zase by musel ho moderovat a byl by z toho další problém. Takže já skutečně nevím, jestli je to jeho nástupce, je to možnost, myslím si, že to jako možnost je, ale já si myslím, že může ještě Putin překvapit a tím nástupcem se může potom stát někdo úplně jiný. A existuje někde v Rusku osobnost, která by měla reálnou šanci se Putinovi postavit, třeba ho vyzvat a porazit? Já vím, že zase je to předčasné, za těch několik let do voleb se může stát cokoliv, ale ví se, mluví se o někom takovém už dnes? Ne, o nikom, pokud já teda vím, tak o nikom takovém se nemluví a musíme si uvědomit, že to je vlastně jedna z charakteristik toho systému, který je skutečně postaven a stojí na té autoritě Putina, která je jak teda exekutivní skutečně, co se týká výkonu moci, tak symbolická, kde je to člověk, na kterém se vlastně shodnou víceméně všichni, protože je to záruka toho, že vlastně nevypukne žádný velký destabilizační konflikt. Ale neznamená to, že s ním jsou všichni zcela spokojeni, rozumíte, ale je tam ta úroveň prostě té spokojenosti taková, že to převáží všechny ty negativní dopady nebo všechny negativní stránky Putina. Ale ten systém je nastaven tak, aby Putin vlastně vyčníval. Takže my nevíme, jestli tam nějaká osobnost je. Určitě tam nějaká osobnost je, ale prostě o ní nevíme v daný moment. A je otázka, jestli ten systém ji chce vygenerovat nebo nechce, anebo jestli to bude řízená nástupnictví, nebo jestli to bude prostě skutečně
jestli to ten Putin chce táhnout do toho roku 2036, kdyby opravdu riskoval nějakou destabilizaci vyloženě. To znamená boj o následnictví, nějaký konflikt nebo něco podobného. Vy říkáte, systém je nastavený tak, aby Putin vyčníval. Málo kdy si toto uvědomují tak intenzivně jako teď, když známe jméno nového premiéra, protože já se přiznám, zatím jsem si ještě ani nezapamatovala jeho jméno. Je to projev, může to být projev jakési vlastní slabosti, když se lídr začíná obklopovat, řekněme, nevýraznými osobnostmi, jako tomu v případě nového ruského premiéra je? Obecně to určitě problém je, ale jak říkám, ten systém v Rusku funguje, máte jakoby o veřejnou část, kde můžete vidět tedy toho premiéra, kterého nevidíte skoro. Ale můžu vás ubezpečit, že když si potom čtete ruská média, tak se tam to jméno skloňuje pořád, protože třeba teďka vláda, že se snaží něco dělat s těmi dopady koronaviru a prostě to jméno Mysluškin se tam objevuje pořád dokola. Takže to není, že by jenom prostě Putin byl všude, ale spíš, že západní média citují hlavně Putina a nevěnují pozornost tomu ostatnímu. Ale určitě je to handicap v tom smyslu právě třeba z hlediska toho nástupnictví. A jak jsem řekla, to nástupnictví je spojeno s otázkou stability, politické stability obecně v Rusku. A i vlastně s dědictvím Vladimíra Putina, jestli do jaké míry vlastně po sobě zanechá to, co se snaží zanechat. To znamená politickou stabilitu, která by byla otevřená do budoucnosti. Takže to dobře to není, ale říkám, veřejná stránka je jedna a ta zákulisní je druhá. Takže v tom zákulisí nějaká silná osobnost být může, ale my o tom nevíme. Takže je možné, že se vlastně někdo připravuje, nebo že si dokonce Putin někoho připravuje? Já si myslím, že to určitě možné je a že možná tam může i probíhat nějaká soutěž mezi těmi nástupci, jakoby tichá, jo? Že, kterou si ten Putin sleduje, že si prostě vytipovává lidi a sleduje, jakým způsobem pracují a jestli teda do jaké míry se na ně spolehnout nebo ne. To si myslím, že je docela možné. Už po minulých i předminulých volbách byly v Moskvě a větších městech demonstrace proti Putinovi. Vy jste sama zmínila, že jeho popularita už rozhodně není na 70%, jak tomu bývalo kdysi. Za jakých předpokladů by mohl být Vladimír Putin poražen? Existuje něco jako recept na jeho porážku? Vy jste zmiňovala Čečensko, válku jako třaskavá témata, důchodovou reformu. Dává to dohromady nějaký vzorec pro Putinovu výměnu? No, ten vzorec máte vždycky, v každé společnosti hrozí nějakým způsobem, když dojde k nějaké výsadní jako velké destabilizaci, tak může dojít k nějakému, nechci říct násilnému převratu nebo revoluci, ale prostě ty tendence tam samozřejmě existují, takže to se nedá vyloučit nikdy, že za určitých okolností, teď se podívejte třeba na Itálii a na Španělsko a tam taky bude otázka, jestli se zvládnou vlastně ta recese, která nastane po té pandemii a co to s tou společností udělá. To si myslím, že není jenom problém Ruska. Já skutečně nemůžu říct teďka, do jaké míry hrozí nebo bude hrozit nějaký převrat. Odborníci, co se zabývají tedy postsovětským systémem, vám řeknou, ale že právě takové ty v uvozovkách barevné revoluce jsou právě typickým jevem v tomhletom postsovětském systému. A jsou to typický doprovodní jevem systému, které jsou vyloženě super prezidentské, což ruský systém je, jo? Kdy vlastně skutečně se velká část moci koncentruje v rukou toho centra, toho prezidenta. A jak to říct, nefunguje tam dobře dělba teda té moci podle, řekněme, stabilnějšího klíče. Je to skutečně, že tam stojí to na tom jednom člověku, který má obrovské pravomoci a obrovskou odpovědnost. Takže může k tomu dojít, nemusí k tomu dojít. Já si osobně myslím, že ta hrozba tohodle toho spolu s tím přežitím je docela důležitý faktor toho rozhodování Putina v současnosti pořád ještě. Že on si to jako uvědomuje, že tady je ta možnost té destabilizace a že on ty kroky musí
kalibrovat tak, aby k tomu nedošlo. A ještě chci dodat, že se v tom může mýlit samozřejmě, může udělat chybu. Každý může udělat chybu. Jak jsem říkala, není Superman skutečně. Já už hovořím o těch změnách v ruské ústavě jako o hotové věci. Ty změny schválil ruský parlament, dolní komora, státní duma i horní komora, Rada federace. Souhlasit s ní ale ještě musí subjekty Ruské federace a poté občané v referendu. Myslíte si, že se tento proces ještě někde může zadrhnout, anebo je víceméně jasné, že tyto změny ústavy vstoupí opravdu v platnost? Myslím, jestli se nemýlím, tak myslím si, že už ty regiony s tím souhlasily mimochodem, ale tady teďka bude klíčová ta otázka referenda. No, v tom případě toho referenda teďka v daný moment víme, že bylo odloženo, protože v Rusku je pandemie koronaviru a to referendum bylo zatím odloženo na neurčito, takže se neví, kdy se bude hlasovat a myslím si, že to moc dobrá zpráva z hlediska toho přijímání toho referenda není, protože za tou pandemií přijde samozřejmě ekonomické problémy a v tom kontextu možná nebude úplně ideální to referendum pořádat a může tam dojít, řekněme, k nějakým problémům. Obecně si myslím, ale že spíš teda k tomu přijetí nakonec dojde. Že většina, zase tam můžete uvažovat o tom, do jaké míry je to skutečně většina, nebo jestli to bude zmanipulováno, jestli tam nebudou nějaké určité machinace, k nějakým machinacím v Rusku dochází, to jako skutečně je pravda, ale myslím si, že to spíš přijmou. Vy jakožto historička a odborník na Rusko a Vladimíra Putina, jak vy se díváte na tuto úpravu ústavy? My víme z historie, že když se někdy stalo, že zákony, právo či ústava se přizpůsobily na míru určitému panovníkovi, vládci nebo lídrovi, tak to fungovalo vlastně jen v té době, kdy tam ta osobnost určitá byla. Problém byl, že ta úprava zůstává a lídři se posléze mění. Myslíte si, že tato úprava ústavy by mohla v sobě skrývat do budoucna nebezpečí a stát se jakýmsi odklonem od demokratizace Ruska? To zase je velká otázka do budoucnosti. Na budoucnost se těžko předpovídá. Vemte si, že nikdo nepředpokládal, že bude pandemie koronaviru ještě řekněme v prosinci minulého roku. Ta změna té ústavy je jednak určitě snahou o to stabilizovat, uzákonit ten putinský systém řízení státu. Je to jednak tedy, jak jsem říkala, snaha zajistit si, řekněme, to přežití. Jednak je to úprava tedy toho fungování těch jednotlivých součástí dělby moci v Rusku. A jednak je to určitě snaha skutečně i ideologicky do určité míry, což je zajímavé, protože teoreticky ta ústava pořád říká, že stát nemá žádnou ideologii v Rusku, že státní ideologie je zakázána. Ale i ideologicky vlastně nebo jak to dobře říct, zakotvit ty základní principy těch putinských 20 let. Samozřejmě, že z hlediska dějin je všechno dočasné a já si myslím, že i tady v tomto případě možná třeba až za 20 let a možná i dřív ta ústava se změní a možná, že Rusko prostě projde nějakou novou fází demokratizační a v rámci ní se dohodne tedy, že se ta ústava celá změní a připíše. To znamená, že Rusko bude mít úplně novou ústavu. Jak víme, tady to není nová ústava. To je vlastně novelizace ústavy z roku 1993. To znamená jelcinské ústavy z roku 1993. Veroniko Salminen, a teď otázka trošku mimo hru, ale máte nějakou vlastní teorii na to, že právě Rusko má tak málo případů nákazy koronavirem? No, teorie, oni ty případy nám stoupají, že jo? Takže teorie na to nemám. Myslím si, že částečně to může být spojeno s tím, že zase, třeba podobně jako Finsko, které má taky málo těch případů, že máte velký prostor a relativně malou koncentraci lidí v tom velkém prostoru. My se podíváme na ty data z Ruska, já jsem to teda nestudovala nějak úplně detailně, ale myslím si, že většina těch případů se koncentruje v Moskvě a ve velkých městech. A zase tam je otázka, do jaké míry oni testují, kolik testují. Tam nemáme přesná data, že jo, protože se testují jenom nějaké části. Takže toho koronaviru v Rusku může být mnohem víc, než si myslíme.
Já můžu říct finský příklad, tady je to po 2000 případů, s tím, že oficiálně k tomu dodávají, že je to ve skutečnosti 20 až 30krát víc. Takže v ruském případě to může být určitě taky tak, protože, anebo i víc, protože tam ty testy nedělají plošně. Ale bude tam hrát roli podle mě kultura, bude tam hrát roli ta, řekněme to, jak je to demograficky rozdělená ta populace. A asi tam bude i velkou roli hrát to, že uzavřeli docela rychle hranice, především teda do Číny. A potom později tak i s jinými zeměmi. A možná tam bude hrát i roli to, že víceméně tam vlastně, no, jak jsem říkala, kulturní zvyky. Že Rusové sice jsou družní, ale není to tak jako ve Španělsku nebo v Itálii. Tak možná to tam taky hraje svoji roli. Ale jak říkám, zatím to vypadá, že málo toho koronaviru v Rusku je, ale nevíme skutečně. Nevíme skutečnost, protože ty testy probíhají omezeně. Teď myslím, že konkrétně Putin nařídil zvýšení těch testů, takže uvidíme, co bude jako za výsledek potom. Teď už po vás chci opravdu věštění z kávové sedliny, ale no. Myslíte si, že by mohla tato pandemie, pokud by se i v Rusku, nikdo si to nepřeje, ale i v Rusku rozrostla, jako třeba jinde v Evropě, takže by mohla sehrát nějakou roli v budoucnosti Vladimíra Putina v čele státu? No, mohla by samozřejmě sehrát roli, protože zaprvé teďka v daný moment samozřejmě ještě nevíme, jak velké dopady ta pandemie bude mít skutečně, ve skutečnosti. To se zatím domýšlí, ale je jasné, že dopady budou. No a teď si k tomu teda musíme přičíst, že Rusko zrovna v daný moment na tom úplně ideálně ekonomicky není. A bohužel, a to je zase otázka do pranice, proč k tomu došlo, protože to byla trošičku, myslím si, strategická chyba. Proč ve chvíli, když už tady docházelo k tomu rozvoji té pandemie, a bylo to vidět, a asi těžko si mohli v Moskvě myslet, že se jim to totálně vyhne, tak proč ve stejnou chvíli vlastně eskalovali konflikt se Saudskou Arábií a nechali padnout do takové míry vlastně ceny ropy, kdy možná a počítali s tím, že ty ceny ropy tak dolů nepůjdou, ale v kombinaci s tím koronavirem to bylo skutečně extrém. Tam se vlastně Rusko na jeden den dostalo na cenu v roce 1999, jo? Takže to je ta doba, kdy jako vlastně na tom bylo Rusko nejhůř a co vlastně Putin slibuje, že se nebude opakovat. Takže tady jsou tyhle ty handicapy jsou jasné. Plus musím říct, že ruská vláda taky k té pandemii teďka přistupuje trošičku ambivalentně. Protože oni vyhlásili ne výjimečný stav v Rusku, ale vyhlásili samoizolaci takzvaně, nepracovní teďka měsíc. Ale nevyhlásili výjimečný stav a nevyhlásili to proto, aby nemuseli platit za ušlé zisky, aby mohli omezit ty, vlastně, aby izolovali státní rozpočet od kompenzací pro lidi. A teď k tomu ještě připočtěte, že velká část ruské ekonomiky je ekonomika neformální. Tam dneska, já jsem se zrovna včera bavila s mojí kamarádkou a ta mi říkala, že prostě ona naštěstí má takzvanou bílou výplatu. Znamená, že má normální pracovní smlouvu a jí to platí. Ale spousta lidí má takzvanou šedou. To znamená, že nemáte žádnou smlouvu a jste vlastně v neformálním sektoru. A jak vám v tom neformálním sektoru bude kdo kompenzovat ty ztráty, to je obrovská otázka. Takže tam je tam řada problémů, které, myslím si, ten koronavirus může přinést. Na druhou stranu je fakt, že Rusko má větší manévrovací prostor ekonomicky, díky sankcím mimochodem, protože se muselo vlastně vypořádávat se sankcemi v posledních skoro, kolik je to, 6 let, čo, skoro, 6. rokem. Jasně, a muselo se více spoléhat samo na sebe, na své samozásobení. Přesně tak, museli začít se samozásobením, museli taky si vyzkoušeli možnosti, jak vlastně rychle reagovat a hledat jiné, třeba dovoz, řekněme rajčat, jo, když přestali z Evropy dovážet rajčata, tak museli rychle najít vlastně náhradu za to, nebo masa a tak dále. Takže byli schopni posílit si v tomhletom ohledu svou odolnost. A třetí ten faktor, který, nebo ještě bude čtvrtý, třetí faktor, který je, si myslím, že je, že mají velké valuty, mají rezervy ve zlatě ve valutách. Nejsou zadlužení a mají vlastní měnu, na rozdíl třeba od zemí, co jsou členy teda eurozóny. Takže z tohoto hlediska oni vlastně mají mnohem větší manévrovací prostor s tou ekonomikou nějak reagovat a adaptovat se lépe.
Uvidíme, jestli se dohodnou na těch ropných cenách, protože to je, myslím si, pořád důležitá součást rozpočtu. Když to pokleslo, ten podíl, myslím si, chci říct podíl mezi ropy a plynu na státním rozpočtu. To taky pokleslo, taky díky sankcím a díky tomu konfliktu se Západem. Ale pořád je to pro ně důležitá položka. Takže jako mají dost možností a bude záviset na tom, jakým způsobem to pojmou, aby prostě nedošlo k nějakému, řekněme, sociálnímu propadu dramatickému. Protože rozumíte, Putin právě to hlavního poselství je, já jsem zdroj stability a já vlastně jsem garantem toho, že nespadneme zpátky tam, kde jsme byli v 90. letech. Vy jste, Veroniko, ještě zmínila za čtvrté a to jste nedořekla. Máte ještě? Za čtvrté měly být to byla ta měna. Že mají vlastní měnu, to znamená, že jsou schopni vlastně adaptovat. Centrální banka jejich rozhoduje autonomně a nerozhoduje s ohledem jako v eurozóně na centrální banku evropskou. Že jo. Že oni mají v tom taky výhodu, že můžou devalvovat a podobně. Můžou upravovat si ty úrokové sazby a chtějí a nemusí se ohlížet na někoho jiného. Více než kdy jindy v této době na většinu věcí musíme říkat uvidíme. Já vám ale, Veroniko, moc děkuji za to, že jste nám poskytla aktuální pohled na čerstvé události v Rusku. Zdravím vás do Finska, děkuji mnohokrát a těším se, až se zase potkáme tady ve studiu v Praze. Díky moc. Já taky děkuji a všechny posluchače zdravím z Finska. Milí posluchači, toto bylo další z aktuálních vysílání pořadu Kupředu do minulosti. Neříkám, kdy se vám s aktualitami ozveme zase příště, ale věřte, že se budeme snažit, aby těch informací a názorů hostů, kteří vás zajímají, bylo co nejvíce. Pokud máte čas a pokud se právě teď zrovna nudíte, protože jste doma a nebo jste třeba v karanténě, tak můžete naše hosty poslouchat na našem webu www.kupredudominulosti celý den. Zatím se mějte hezky a něco pro to dělejte. Nikdo jiný to za vás neudělá.